Učitel dějepisu mluví o válce. Student se pilně věnuje zahálce roztomilé spolužačce Zuzaně. Kreslí něžné obrázky do dlaně, milé děti, jak nám bylo před lety, když na hranicích spatřili jsme Sověty. Psal se tehdy rok 68, v tom náhle zvoní a my si jdeme hrát. Tehdy jsme netušili, že to zase přijde, pro nás krátka jistojistě slunce ráno vyjde. Žijeme si přeci ve svobodné generaci a nikdo si nepřipouští invazi a okupaci. Kde jsou ty doby školní zahálky? Na východě zase vydali se do války se symbolem Z jako zachvatčiky. Zlukují se dlouhé vojenské šiky. Na piedestálu stojí socha Churchilla. Připadá mi najednou, jako by se zmenšilo, jak ze zlého sna zní zprávy v rozhlasu. Cože se to děje kousek od nás v Donbasu? Všemu lidu Ukrajinské republiky. Včera, dne 24. února 2022, kolem 5. hodiny ranní, překročila ruská vojska státní hranice svobodného a nezávislého státu Ukrajina. Tehdy jsme netušili, že to zase přijde, pro nás krátka jistojistě slunce ráno vyjde. Žijeme si přeci ve svobodné generaci, nikdo si nepřipouští invazi a okupaci. Rázem jsme pochopili, že je to dost špatný. Hodiny dějepisu nebyly nic platný. Snad to bylo kvůli naší zahálce, že je teď svět už zase ve válce.